Juliane, jak to tady zase vypadá? Co, mami, ty jsi tady vůbec neuklidil? No, mami, já vůbec nevím, o čem mluvíš, že to tady vypadá úplně super. A co se stalo s tou židlí? No, ta židle se rozbila. No, postavil jsem se na ní a asi jsem trochu přibral nebo něco. Mami, uklidni se, prosím tě. To určitě můžeme dát nějak zpátky dohromady. Ale nějak to zvládnu, uvidíš. Juliane, ty jsi opravdu nemožnej. Pořád děláš nějaký blbosti a teď ještě rozbíjíš věci. Asi ti to budu muset strhnout z kapesného. Ne, mami, mami, já tady uklidím a všechno spravím, ale já potřebuju moje kapesný, jinak se mi já zase bude stěžovat, že jí nekoupím žádnou zmrzlinu. Tak, uklid, pokoj, ty mi opravdu jdeš někdy tak na nervy. No, dobrý, tak já teda uklidím, ale nestrhávej mi kapesný. Tak, pokoj je uklizený. No, tu židli tu jsem opravit už nemohl, ale to jsem teda schoval. O ne, a už je tma. To trvalo tak dlouho, tak to budu muset tak huku do postele. Ale možná by mi mamka mohla vyprávět nějaký příběh na dobrou noc. Minule taky Emě vyprávěla takovej zajímavý příběh. Zeptám se jí. Mami, já už jsem všechno uklidil. Mami? Ty jsi tady přestavila ten nábytek? Jo. Tobě se to nelíbí? Ne, já jsem byl jenom překvapený. Mami, chtěl jsem se tě něco zeptat, jestli bys mi nechtěla vyprávět něco na dobrou noc? Minule si vyprávěla Emě o tom, jak se narodila, tak by si to mohla vyprávět dneska mě? Ty chceš příběh na dobrou noc? No dobře, můžu ti to vyprávět. Dobře, tak já se oblíknu do pyžama, vlezu do postele. Dobře, tak já budu za chviličku nahoře. Mami, podívej, i pokoj mám uklizený. Chceš si sednout tady nahoře? No, já jsem taky nachystaná. Tak si lehni. Co jsi udělal s tou rozbitou židlí? No, tu jsem chtěl ještě opravit. To nepůjde opravit. Jo, já to zvládnu. Tak pojď, vylezem nahoru. Pospěš si. Já chci slyšet ten super příběh. Oh, jak to zvládneš každý den sem vylézt? Mami, polez. To bylo vyčerpávající. No, dobrý, mami. Můžeš už začít s tím vypravováním. To bude určitě nejlepší příběh na světě. No, tak jak to bylo? Je to už 5 let. Byl to opravdu horký den a my jsme byli v nákupním centru. Oh, tady je to ale plný. Myslíš, že musíme nakupovat dneska pro to miminko? Tati, vyndej mě z toho košíku. Jo, hned, Hani. Oh, tady je horko. Oh, já nemůžu ani dýchat. Já už nejsem žádný mimino. Jo, Hani, pojď, já tě vyndám. Já už umím běhat a tady je to úplně malý. Jo, počkej. A hodně lepší. A kam teďka půjdu? Je, zmrzlina, zmrzlina. Já chci zmrzlinu. Jahodovou, mami. Možná bych se taky dal. Dáš si taky? Jahodovou. No, já se necítím úplně dobře. To miminko zase kope. Malinovou, jahodovou, zmrzlinu. No, já se opravdu necítím dobře. Martine, odnes to nosítko do skřínky, ať to tady nemusíme celou dobu nosit. Dobře, a vy teda počkejte tady. Ty, Hanko, taky. Zmrzlinu. Oh, já se vůbec dneska necítím dobře. To miminko tak kope, ještě to horko a tolik lidí. Tady si ani nemám kam sednout a na chvilku si odpočinout. Já už vůbec nemůžu stát. Mě tak bolí nohy, musím si na chvilku posadit. Mami, půjdeme na zmrzlinu. Mami, zmrzlinu. No, nejdřív se posadíme. O, promiňte, posaďte se, prosím. Vidím, že jste těhotná, tak si na chvilku odpočiňte. No, jak to vidíte, tak už jsem skoro na konci. Cítím se ne úplně dobře. Je, melounová zmrzlina, to by byl taky dobrý nápad. Prosím tě, trošku trpělivosti, Hani. Počkáme na tvojeho taťku. Pozor, pozor. Vy jste určitě ten další zájemce o tenhle skvělý kabriolet. Myslíte mě?
No, samozřejmě, vy vypadáte na to, že by se vám mohlo líbit tohle auto. Tak musím říct, že hledám zrovna nové auto a takový kabriolet. No, tak vidíte, možná by to byl čas na splnění vašeho snu. Zaplatíte 1000 korun a můžete se zúčastnit naší loterie. No, to zní jako dobrá nabídka. 1000, když můžu vyhrát auto, to si myslím, že se opravdu vyplatí. No, dobře. Tak, Martin Dvořák. A kdy bude losování? Za 2 týdny bude losování. A adresu nebo tak nepotřebujeme. O, to je super. Já myslím, že bych mohl vyhrát. Vy nepotřebujete moji adresu? Ne, samozřejmě, že ne. Jak my pracujeme, tak si to zjistíme, kde bydlíte. Prostě tady 1000 a za 2 týdny bude to losování. No, dobře, já si promluvím s mojí ženou. Mami, když mi teď nekoupíš žádnou zmrzlinu, tak budu opravdu naštvaná. Prosím tě, Hani, uklidni se. Martine, kde jsi tak dlouho? Kláro, mně se stalo něco úplně úžasného. Můžeme vyhrát kabriolet jenom za 1000 korun. Za 1000 korun? Kabriolet? No, to je úplně super příležitost. To přece nikde jinde nezískáš. Co tomu říkáš? No, a pak bychom to auto mohli prodat a ty peníze si nechat, jak bychom chtěli. No, kdyby jsme to prodali, tak bychom měli hodně peněz na hodně zmrzliny. To je skvělý nápad. Vy jste oba přece šílený. To je nějaký podvod. 1000 korun za nějakou lotinku? Vy dva? My opravdu dneska štvete. Prosím tě, Kláro, uklidni se. Já jsem klidná. Vůbec se nerozčiluju. Ale teď musíme nakoupit pro to miminko. Žádná zmrzlina? Teď ne, Hanko. Tak já teď budu řvát. Hanko. Prosím tě, přestaň. Podívej, mamka už je docela naštvaná a ta nás roztrhá, jestli nepřestaneš křičet. Roztrhá? Je, podívejte, pejsci, můžeme tak jednoho mít. Je, ty jsou roztomilí. Kde zase Hanka je? Pojď, Hanko, už musíme jít. Počkej, já se ještě rozloučím. A, dobrý den, paní Dvořáková. Dobrý den, pamatuješ si na mě ještě? Já jsem už jednou byla ve školce. No, samozřejmě, že si na tebe pamatuju. Těšíš se do školky? Jo, já se strašně těším. Co to je tamhle? Vy jste tady svatební pár, máte svatbu? Ne, moje malá. My tady jenom jsme jako modelové a ukazujeme ty svatební šaty a tenhle smoking. Aha, to je škoda. Já jsem myslela, že třeba bude i svatební dort nebo zmrzlinový dort. Hanko, co tam zase děláš? Nechceš se vdávat? Na to jsi ještě trošku malá. Ne, já se nechci vdávat. Já nemám žádný kluky ráda. Ale chtěla jsem tu zmrzlinu nebo aspoň dort. Tak já tu koukám na ten plán a obchod s dětskými věcmi je nahoře. Budeme muset jít tedy výtahem nahoru do prvního patra. Je, to je krásná taška, takovou bych taky chtěla. Mami, tati, já budu do školky taky potřebovat nějakou tašku, já bych chtěla tuhle. Koupíte mi ji? Hanko, dneska nebudeme nakupovat tašku. Proč ne? My jsme tady, aby jsme nakoupili věci pro miminko. Já chci tu tašku a ne žádný mimino. Já bych nejradši šla domů. Hanko, já ti slibuju, že tvoji tašku půjdeme taky koupit, než půjdeš do školky. Ale teď se prosím tě uklidni. No, dobře, tati. Ale sliby se nesmí porušovat. Já myslím, že lítáme. Kláro, všechno v pořádku? Já vím, že je teplo, ale ty nevypadáš moc dobře. No, mně se opravdu nedaří úplně dobře. Ty křeče a všechno. Co to je? A tady je všechno na koně. Já bych taky chtěla jezdit na koni.
Mami, já bych taky chtěla vlastního koně. Nemohli bychom to sedlo koupit? Podívej, podívej, mami. Tady je všechno, co člověk potřebuje pro koně. No, můžeme se podívat třeba za týden nebo za pár měsíců, až to budeme opravdu potřebovat. Oh, je opravdu nějak špatně. Já myslím, že se to miminko už asi brzo narodí. Je, Míče, můžu si s váma hrát? Kde je zase Hanka? Prosím tě, můžeš na ní dávat pozor? Já se teď vůbec nemůžu soustředit. Hanko, pojď sem, malá. Můžeme si hrát potom později. Oh, já jsem zase úplně bez dechu. Já doufám, že ten stres už brzo přejde. Mami, mami, já až budu velká, tak bych chtěla mít koně. A když ne koně, tak aspoň poníka. Já vím, že máš ráda koně, ale teď na to ještě není ten správný čas. Mami, podívej, to jsou hezký šaty. Měla bys si je oblíknout, vypadala bys jako princezna. A nebo jako královna a já bych byla princezna. Hani, já myslím, že teď se do žádných stěhle šatů nevejdu. A teď už musíme do toho obchodu s miminkovskými věcmi. O ne, kde jsou všechny věci? Tam to bylo ale namalované, že tady bude obchod s dětskými věcmi. Ale tady to vypadá, že to tady celé rekonstruují, že je tady nějaká přestavba. O ne, tak jsme sem přišli úplně k ničemu. Já jsem myslela, že tady všechno nakoupíme. O ne, já myslím, že už to miminko přichází. Co? Co? Pomoc! Pomoc! O, miminko! Pomoc! Můj brácha je tady! Pozor, pozor, z cesty! Moje žena rodí! Pozor, pozor! Hlavně v klidu, Kláro. Co budeme dělat? Tati, tati, musíme do nemocnice. To je dobrý nápad, Hanko. Martine, ne tak rychle. Já už vůbec nemůžu. Zastav. Já už to nezvládnu. Už neudělám ani krok. Já už nemůžu. Nemůžeme ještě zmrzlinu, než půjdeme do nemocnice. Co ti myslíš, že už nemůžeš jít dál? Já už to nezvládnu, já už tady budu muset zůstat. Co se tady děje? Dobrý den, dobrý den. Můj bráška už tady brzo bude. Tady? Co teď budeme dělat? Rychle, zůstaňte všichni v klidu. Všichni v klidu, hlavně klid. Pomoc, pomoc, moje žena rodí. Pomoc. Vaše žena rodí? Jo, a my už to nestihneme do nemocnice. Vy jste ze záchranářského týmu, musíte nám pomoct. Už nemáme žádný čas a moje žena už je chvilku před porodem. No, zachovejte klid a já jsem ze záchranářského týmu. Já se už nemůžu vůbec hýbat. Pomozte mi, prosím. No, to už vypadá, že je moc pozdě, aby jsme jeli do nemocnice. Ale máme tady zvláštní místnost. Je to tady dole, vpravo. Přiveďte vaši ženu tam. Oh, tady? Ne, do nemocnice? Já budu rodit v nákupním centru? To nemůže být přece pravda. Já budu mít brášku. Takhle jsem si to vůbec nepředstavovala. To je úplná noční můra. Všichni v klidu, všichni v klidu. Hlavně se nikdo nerozčilujte. Oh, mami, to je můj bráška. No, to je Julian. A nakonec dopadlo všechno v pořádku. Tak, hodně štěstí, pane Dvořáku. Máte zdravého syna. Já vůbec nevím, co mám říct. Ten je roztomilý a ty vlasy jsou tak srandovní. Úplně červený. A my si určitě budeme hrozně dobře rozumět. Bude hodnej a budeme si spolu hrát a super si rozumět. No, určitě si spolu budete hodně hrát. To bude určitě zábava. A za pár let přijde ten malý ještě ke mně do školky. Ale jestli bude hodný jako Hanka, tak si nemusím dělat žádné starosti. Jo, já se o tebe postarám, bratříčku. Mami, jemu teče z pusy. No, miminka docela hodně slintají. Tak, a můj malý Juliane, to je příběh o tom, jak jsi se narodil. Líbilo se ti to?
No, mami, vůbec se mi to teda nelíbilo. Tam se jednalo celou dobu jenom o Hanku. Tam jsem nehrál vůbec žádnou roli. Jenom Hanka, že furt chtěla zmrzlinu nebo něco na koně. Ne, Juliane, to byl přece příběh o tom, jak jsi se ty narodil. Tak si samozřejmě hrál hlavní roli. No, dobře. Tak ale pro příště si vymysli nějakou teda lepší příhodu.